Jsme v kině a na rozhovor jsme si vybrali marketingového ředitele a bývalého absolventa FMK UTB Michala Gaju. Na jaké filmy chodí Zlíňané nejraději do kina? Zlínský divák je docela zajímavý divák. Určitě má rád mainstream, který tu je, ale potom se vybočuje tak trošku z toho českého průměru tím, že třeba u artovních snímků jsme měli teďka festival Beat to Khan a máme týden potom festival Severský filmový podzim, tak dává třeba přednost více těm skandinávským snímkům té severské filmové produkci oproti těm ostatním, což je paradox celé České republice, ale jinak moc rozdílů není. To jsou opravdu drobné rozdíly, jako třeba, že ve Zlíně více upřednostňují 2D filmy než 3D filmy v jiných kinech, ale z pohledu kina ten divák nemá v podstatě šanci na to 2Dčko jít, protože 3Dčko se více tlačí a je v tom větší ekonomický zájem promítat v 3Dčku. Takže žádné jiné specifické chutě ten zlínský divák nemá. Jsme zaškatulkovaní a ta globalizace v tom filmu je vidět i tady ve Zlíně. Na jaký trhák byste nás pozval do kina do konce roku? Do konce tohoto roku obecně kina a multikina na celém světě nabídnou opravdu zajímavé filmy. Na začátku listopadu začne už novou bondovkou, která se jmenuje Spectre, takže na to se velice těšíme, ale největší trhák přijde na konci roku a to bude 7. pokračování Hvězdných válek, na které se snad těší celý svět. George Lucas prodal svoji licenci Waltu Disneymu a Walt Disney chce, aby tenhle nákup, tahle akvizice dopadla co nejlépe. Takže snímek Hvězdných válek dává celé rodině. Bude to spojeno s ohromnou reklamní kampaní s merchandisingem a my jako kina se o to slibujeme opravdu tu třešničku na dortu, že se nám podaří završit úspěšný rok 2015 z pohledu návštěvnosti kina. A na závěr, na co nejraději vzpomínáte ze studií UTB? Já se budu asi opakovat, já nejraději vzpomínám na to, jak jsme tvrdě bojovali, dneska se tomu usmívám, že tvrdě, ale jak jsme tvrdě bojovali za to, aby v podstatě vznikla tady nějaká fakulta, vznikla univerzita, jak jsme stávkovali, podpisovali různé petice, bojovali za učitele, učili se mezi zkumavkama, učili se v parku a opravdu velkým zážitkem bylo, když nás učí třeba v té době generální ředitel televize Nova Vladimír Železný, pak Klank tu byl, paní doktorka Vysekalová, prostě velcí odborníci z praxe a ti nás vzali třeba s sebou do televize Nova a podobně rovnou na ty svoje pracoviště, na ty svoje lokace a tam jsme dostávali opravdu tvrdou školu života a to se mi moc líbilo a dokázal jsem to pak proměnit ve své práci. Dobře, tak díky.